Ahoj, zase to by u dalšího videa a nevím, co zase Minecraftu. Jak už jsem to... mám tady tolik postav, za který se můžu mochovat, takže tady je spousta nových módů a je ta jiná Doom 10. Takže můžu být jakýkoliv a je to nechci jít. Dobře. Tohle se vezmu. I ten luk se vezmu, ten byl asi... Jo, to je velký impal gas, no. OK. Fafi. Make plans, what? OK. Velice normální. Vidíte brony. Vidíte sem. Brony. Vidíte brony. No, já jsem nějaký ty bloky. Uvidíme, jestli ten kumpáč tak silný. No, ne. No, no vlastně. A aha. Uj, tak si... Nenku bude, že ho nic rovný. Okej. Vyjde tma, tyho. Okay. Chaos bomb. A tady si začíná vidět. Meč je nejlepší, jak tam. Už dva. To je nejkročí jeden z nich mají. Pořbují, jo. Okay. Then go to it. Ne. Co?
Find it the girl more. Wow. Takže, co to mám nějaký já, ne? Life steal. Okay. Ten guy. Co vyšší ta? Ne. Uvak může být. Jde to píně. Jsem. No, tak si někdo během, tak to bude rychle. Ne, já budu rychle. Já, ne. Ne. S. Že můžeme chytat. Tak to ne. Můžeme jít a ty kolem to píři. To je cool. Co se týká rychlejší? Taky můžu pojít dál. Is it your house? Kouká se, myslím, že... Jo, a jak je díky se ne, he? Jo, to, že já mám dvě. Jak jsem to pil? A this guy, let's see this thing come. Well, yeah. So, I'll bet you.
Kde je ta vesnice? Jak ty tam si kapujou, ne? V Bouci. To tak nemůže být. Pustá. Dneska je to může být. Hej. Jsem to. Hej. Hej. Co to je? Jo, může to být. No nic to ano, jo. Boží meč, jo. Co tu chodíš? Je špatný, he. Může by se mě obožít asi kem. Je, mám tady všechno. Chci, že pokračím ty. Že jsou mi vychopnáky, když jak se nej. Já jsem tuši, že je budou být tak. Jak? Já jsem. Tam mám toho, ne? Indivéna a pavouka. A jak jsem po něj žuté. Či tam jde? Můžu ukazovat. Já jsem si vysoký. Tady jsem největší. Co je pořád, co je to? Jaaaaj. Čiád. Ne. Ten si kázal, že jo. Čiji shift. On jde ukážu, kdo je.
Jo, hvička. Tak. Když jsem byl golem, tak já si hodím do vzduchu. Já jsem můžu být golem, mě to napadlo. No jo. Snívají golem. To se mi zamlouvá. No co já? Sněhu, kde si žije? Pivat? To je víč? A u... Zvinky máme... stejný? Že nic. Tady jako menší. A je spáš, tady už mám tu to čech a... Jo. No to je dýně, potřebuji dýně. To je pozitě, nevím, co se nahoře. Ale tam bylo lepší cíle. Ne. Rychle, rychle, sej, sej, sej. A nemůžou? Tam je. Okej, spolu jich. A když ho zabiju, používám nejlepší meč. Jo, takže teď budu mít... Jo, ty jsi menší, ty proto. Aha, že já tak tady je. Vej, kdy tohle funguje? Takhle. Ne? Ne? Žij. Čím já ovládám? Ale, toto. Jeden, dva, tři? Ne. Čím? Ej. To se nemusí fungovat, ne? Spouka. Dyšení je mě. Jezový kevič. Nejsi. Sní. Tak. Vyvat? Jo, jsem jedin. Spadl. Kdo se já bíží, ty jo. Od spelu. Ne, co čo? Tak. Bejze. Že požiju toho. Jo, vysíčán. Sobice, hodnice, vrk. Vrk jsem zkoušel a je ucelotá. Nikoně.
Víc vím, není tři, jdeme. Pílen. Tyžně. Já ten meč. Pičku. Buď ticho. Ne, nechci. Počkej, musíš udělat. Tak to je zemej, co? Ne, tak je. Není kvěčí. Tak co chci? Můj. Tak je tíško. No, vlastně jsem kreativ. Ok. Sníčem, tady mám. A jestli já jsem spal. Kam se to tak byl na smutí. Jsem. Sakra dole. Jsem. Jsem dělal co to je. Já už se. Ty budu vyšel s nebo. O co bude hraničky? No i sem. Hey, what's up, V? He's so shaken. I'm rich. Why you gotta say he's so hot? Já nevím, co je jiu. Pojďte si odsud. Tak kde jízeš? O, asi co je? Nada. Oye, ¿qué es, eh? Puta. Kurvej. Kurvej, když. Hej. Já jo, teď ježu, co to je. Já na ní. Nebo je to zase.
pešeň. No. Vyvolace, tuhle tu vyvolá. Díky, co to je? No. No jasně, já jsem si nad tím jeho silně. To zase ručí. Tu je. To je boj. No, nic tady mám. Chci jako kočku. To počkej, můžu? Kočku. Jo, já mám. Já mám tyto poloze. Jo, takhle. Oh, to je hustý. Musí jít tady skočka. Kdy tady ty kočky? Co? Ty tady co? Jo, já mám odhání to, jo. Hehehe. Co to to? Díky. Sushi just thank you for. Who's it then? She did. Yeah, I am. She will be. Okay. Sushi chim. Wait, no, this is now. Ne, mo, ne, s. Já zkusil jasně, jo. Da, ne, s. Ne,
Ti... Ničím to jde? Ničím to, ne? Nejbu. Okay. Jen se asi... Máš jen si vůbec. Vzala. Nic se si třejím lakem do keta. Nezajchápu. A ok, uvidí se, že já zatím čas.